Ahoj, Lily. Vezeš autíčka na výlet do parku? Že má dneska svátek Valentín a tak jdete pouštět balónky. A vypustíte 100 balónků. Nádhera. Haha, myslím, že autíčka chtějí, aby si zase kličkovala, Lily. Lily, dávej pozor. Mám zavolat na pomoc supernákladňáka. To je dobrý nápad. Karle, potřebujeme tvoji pomoc. Lily z autíčky visí na mostě v parku. Mohli by spadnout. Nákladák tě přijel navštívit. Přesně tak, autíčka jsou uvnitř. Že se proměníš? Super nápad. Teď můžeš zachránit autíčka. OK, autíčka. Musíte vyskočit na supernákladňáka. Rozumíte? Připravená. Zbývají poslední dvě. Jedno. Ale ne. Super nákladňáku, musíš něco udělat. Jejda, všechny ty balónky pomáhaly Lily udržet balanc. Musíme hned teď něco udělat. Matrace. To bude přistání do měkkého. Jasně, není na správném místě. Můžete pomoct, autíčka. Dobrá práce, autíčka. Karel tě malinko postrčí. OK? Wow, to bylo přistání. Teda, autíčka. Vypadá to, že si to užíváte. A ty taky super nákladňáku. Dávejte na sebe pozor. A díky za pomoc. Na viděnou zase příště. Ahoj, malý roky.
co pak to táhneš? Je, že si to vyrobil pro den otců. To byl moc hezký nápad, malý Roky. Jsi šikulka. Ale ne, malý Roky, máš něco s motorem. Jej, Damane, malý Roky ztratil kontrolu a nedokáže řídit. Ahoj, Karle, máme pohotovost. Malý Roky trénoval svůj přehlídkový let, který nacvičil pro tátu, když v tom se mu porouchal motor a zřítil se někde ve městě. Najdeš ho, Karle. Co pak, super nákladňáku? Že Roky ho najdeme sledováním papíru? Dobrý nápad, detektive. V co se proměníš, Karle? Abychom dokázali najít Rokyho. Super, policejní nákladák. Perfektní. Tady papírová stopa končí. Podívej, super nákladáku. To je nápis, který táhl Roky za sebou. Kde pak ho máme? Co to bylo? Podívej, super nákladňáku. To je malý Roky. Super trash. Malý Roky, jak jsi se dostal do kontejneru? Že jsi tam přepadl, když jsi vrazil do popelnice. Musíme dostat dolů ten nápis, super nákladňáku. Zvládneš to? Je to moc vysoko, super nákladňáku. Potřebuješ pomoc. Musíme vymyslet něco, co dosáhne nahoru a rozmotá nápis. Co si vybereš, super nákladňáku? Ano, moje bobo. SN 3000. Je jasně. Takhle to půjde, super nákladňáku. Zaber, super nákladňáku. Zvládneš to. Jo. A je to. Neboj se, malý Roky. Super nákladňák ti ho pomůže opravit. Takže, Roky, super nákladňák ti chce ukázat něco moc důležitého. Buď trpělivý, Roky. Bude to stát za to. OK. Už můžeš. Do toho, malý Roky. To je pro tebe, Roky. Dárek ke dni otců. Musíš být na svého synka moc pyšný. Dobrá práce, super nákladňáku. Zase si nás zachránil. Těším se na další dobrodružství. Na viděnou zase příště.